Pan Mlátek žije v Brandýse nad Orlicí, kde i tvoří. Narodil se v Hocni, prožil zde spokojené dětství a potom přešel nebo dojížděl na gymnázium v České Třebové. Začínal jako většina umělců klasickou tvorbou, která postupně přerůstala zjednodušováním k abstrakci a zajímalo ho i kubismus. Toto, v tomto období nikdy nezapomněl na výtvarné umění, které bylo pro něj základním. Film skončil a nyní pustíme nějakou hudbu, která je jakoby pod tón k tomu, abyste si mohli prohlídnout obrázky. Můžete si nabídnout tady přichystané občerstvení a doufám, že si tady u nás užijete. Máš nějaký zeštíhlovač? Jak říkal můj mrž tomu Karpiško, že ho nemá fotit z prohlu. You must have been kissing a fool.